Už si nesam. Bukej na míša tady. Já jsem na kuráž. Ne, to je za chvíli. Já jsem mají nová hned. Tu zápas je tam znovu na hodinu. Já jsem měl určitě. Já jsem zápas. Já nevím, protože jsem zápas slovo. A když mi hrajeme jednou, tak jsem zápas. Takže to
ale vetej kámo, mega čeká, že mi tam ukáž se, dovol se. No jo. 8. 23. a 45. Ačko. Nebo to. A to ani se nikdy.
Musíme mít. Co má tady?